Dobrý večer. Vážení přátelé tady ve studiu, vážení diváci doma u televizních obrazovek, dnes vám do křesla pro hosta přivádím umělkyni, jejíž jméno se stalo pojmem a zárukou hlubokých posluchačských zážitků pro nejméně 2 generace nadšených vyznavačů uměleckého přednesu. Naším dnešním vzácným hostem je totiž vynikající recitátorka, laureátka státní ceny, zasloužilá umělkyně Ludmila Pelikánová, nositelka Řádu práce. Dobrý večer. Soruško Pelikánová, vyznávala jste vždy konkrétní myšlenku v poezii, jak říkáme realistickou poezii. Neslyšel jsem o vás nikdy totiž verše nějakých konstruktivistických básníků. Já myslím, že to bylo v tom, že jsem se nesoustředila jenom na recitování pro úzké kroužky inteligence. Že jsem se vždycky snažila recitovat především širokým masám, nejširším masám. A co je pro tyto masy typické? Chtějí rozumět, dokonale rozumět tomu, co jim po recitátorovi básník vzkazuje, tomu básníkovu vzkazu. Pochopitelně, že tohle jim splňuje nejlépe a nejsnáze poezie takzvaná realistická. Ovšem, soudruhu, já bych myslela, že ten pojem realismus, realistický, nesmíme příliš zužovat, protože bychom mohli v tom okamžiku udělat velkou chybu a negovat básníky, kteří pro vývoj naší poezie měli veliký smysl, velikou cenu. Slyšel jsem, soudružko Pelikánová, že stále se svým programem navštěvujete vojenské posádky. Můžete mi prozradit, proč zůstáváte vojenskému publiku tak věrná? My jsme, soudruhu, naše divadlo na Vinohradech, bylo celá léta divadlem armády. A tenkrát si někteří členové souboru, mezi nimi i já, dali stranické závazky, že pojedou za vojáky k útvarům s recitačními pořady. Hlavně k odloučeným jednotkám, kde tenkrát před těmi dávnými léty neměli chlapci ještě ani televizory. Takže ty pořady recitační vítali s velikým nadšením. A my jsme ty kulturní brigády dělali hrozně rádi. Ona ta práce znamená, soudruzi, získávat chlapce pro literaturu, pro její etické hodnoty, které přináší. A jsou to často chlapci, kteří třeba před vojnou literaturu nesledovali, že? Aspoň ne soustavně. Znamená přivádět vojáky nejenom ideou textu, ale i tou krásou české a slovenské básnické řeči, že? Přivádět je k vlastenectví, bez kterého by přece služba v armádě měla jen poloviční smysl. Že? Znamená třeba prozaickými texty, ve kterých se vypravuje o osudech hrdinů, těm vojákům pomáhat. Hrdinové to jsou ti, kteří dokáží překonávat těžkosti. A voják na vojně musí překonávat četné těžkosti. Hlavně ten, který tomu nebyl navyklý a kterého maminka hodně hýčkala. Na vojnu prostě přicházejí chlapci, hoši a z vojny se vracejí muži. A jejich světový názor zaznamenal výrazný posun. Já myslím, nebo doufám, že k tomu pomáhá trochu i ta kultura v armádě, která je tam zajišťována výbornými organizátory. Poslední otázka, vážená soudružko Pelikánová, bývá pro všechny hosty v televizním křesle obdobná a tak i vás chci poprosit, abyste se s námi podělila o své vlastní životní vyznání, o své krédo. Letos jedu za svými posluchači s pásmem, které by nějakým způsobem reagovalo na výročí strany a sjezd strany, který bude probíhat. A toto pásmo je sestaveno z dokumentárních textů. V jednom z těch textů vzpomíná česká komunistka, vězněná za okupace v koncentračním táboře. Vzpomíná na to, jak v koncentráku na Lágrovce
slavili, samozřejmě tajně, že v takových roztroušených skupinkách, slavili 1. máj. A říká tam překrásnou větu, říká, při těch oslavách, tajných oslavách, se vzpomínalo nejvíce na 2 země. Na vlast a na Sovětský svaz. Když se ohlednu zpátky na ta léta své práce, tak si říkám, že jsem vlastně také myslela nejvíce na tyto 2 země, na vlast a na Sovětský svaz. Kdyby člověk nemyslel na svou vlast, tak by asi v jeho repertoáru nemohli figurovat básníci, kteří dokázali říci své kategorické ne každé té orientaci imperialistické a kapitalistické. Takový Stanislav Kostka-Neumann, takový Jiří Volker, Marie Pujmanová. Opravdové štěstí je, může-li si člověk říci, snad jsem udělal kousek práce pro lidi, pro mír, pro ty 2 nanejvýš milované země. O nichž a o jejichž armádách tak krásně mluví ve své básni Dukla Ivan Skála. Myslíš na chrabré krasnoarmějce, celá ta léta myslíš na ně, veselé jako kvítek na ťubetějce. Patříte spolu k jedné straně. Ty půjdeš navždy s nimi odhodlaně, aby se s dějinami nevláčel za cizím vozem hlavou dolů, aby si vždy svůj chleba namáčel uprostřed svých u společného stolu. Patříte spolu navždy k jedné straně. Ta jistota je mocnější než zbraně. Ty víš to. Ty to víš. Ty vděčně myslíš na ně. Myslím, že po těchto básnických slovech je už těžko cokoliv dodávat a tak snad jen poděkování a rozloučení. Ano. Děkujeme, vážená Soduško Pelikánová, že jste dnes mezi nás přišla. Přejeme vám hodně zdraví, hodně úspěchů. Nashledanou. Nashledanou.